Problém je, když se odvrací srdce otců od synu a synu od otců, tak je pošlapávána hodnota naší osoby, protože nevíme, kdo jsme, nevíme, neznáme svou identitu. A děje se pak jeden negativní efekt, a tomu se říká odmítnutí. A celá osobnost potom člověka může být formována odmítnutím a sebeurčení takové osoby je silně negativní. Člověk prostě ztrácí svoji hodnotu, neví, kdo je, má v sobě to prázdné místo a usiluje to místo nějakým způsobem naplnit prostě něčím jiným. Jo? Dochází k tomu, že člověk je izolovaný, člověk je odcizený, člověk ztrácí schopnost přirozeně komunikovat s druhými, dávat nebo přijímat lásku. Lidé, kteří vlastně trpí tím odmítnutím a mají vlastně poškozené to vědomí identity, tak jsou vlastně stále jako hladoví a neustále touží po hodnotě, aby je někdo ocenil. Jsou na tom v podstatě závislí. Když člověk je vychováván pod duchem otroctví, tak vlastně je to pro něj velice těžké komunikovat, zvláště s autoritami. Dochází k tomu, že ti lidé bývají uzavření. Jo? Ve skutečnosti tady ten duel, když to řeknu, duch otroctví a duch synovství se objevuje na mnoha místech v Bibli, v jiném podobě třeba. Je to prostě dokonalá láska vyhání strach. Jo? Je tady jednoduše strach, to je něco, co tě uzavírá. Adam, co tě odcizuje, co tě separuje od Boha a od dobrých věcí. Strach vlastně člověka uzavře a člověk si vytvoří určitý bariéry, brány, berličky, jo, a ohrazuje se a může se to stát i životním stylem. Když to láska člověka otvírá, láska je jako když jsi vystaven lásce a důvěřuješ, tak prostě otvíráš svoje nitro, otevřeš brány, jo, a dovolíš tomu člověku vstoupit.